Ahoj, já vás moc zdravím. Prvně velice, velice děkuji za veškeré reakce na poslední video. Absolutně jsem netušila, že se na to podívá tolik lidí a že to bude mít takový potenciální úspěch. Všimla jsem si, že v komentářích vyvstaly nějaké otázky. Já se samozřejmě budu snažit co nejlépe a co nejdříve zodpovědět. Některé mi přijdou trošičku složitější na vysvětlení, tak těm bych se pokusila udělat samostatné video. No a co dnes? Dnes se budeme věnovat rozlišení velikosti violončel, protože to je přesně jedna z těch věcí, která v těch komentářích padla. Mimochodem, budu to vysvětlovat opravdu pro začátečníky a pro lidi, kteří se s nástrojem teprve seznamují, takže nebudu řešit úplně věci, jako je benzura a s ní související tah strun a podobné záležitosti, kterým ani sama pořádně nerozumím. Takže pokud tady mám čistě náhodou nějaké houslaře, tak klidně se o tomhle můžu rozepsat v komentářích. Takže velikosti violončel. Když se rozhodnete, že chcete hrát na violončelo a začnete si o něm hledat nějaké věci a začnete si hledat vůbec samotný ten nástroj, tak vás asi zarazí jedna věc při hledání a to je to, že violončelo má různé velikosti. Souvisí to s tím, že když se učíte na violončelo od malička, tak abyste hned nehráli na to největší, ale aby bylo taky nějak adekvátně k vašim rozměrům. V souvislosti s rozměry narazíte na to, že každé violončelo může být označeno jako nějaká číslice lomeno jiná číslice. Obecně se to pohybuje zhruba od nějaké 1/16 po 4/4. Nejdříve máme velikosti pro malinké děti. Oficiálně takovéto nejmenší může být 1/16 čelo. Byť už jsem narazila i na to, že existuje ve světě něco jako 1/32 čelo. A potom si představte opravdu maličký nástroj, na který mohou hrát ty nejmenší děti, v podstatě skoro ještě batolata. Pak máme takové už trochu reálnější velikosti, jako je 1/10 čelo, což je taky ještě velice malinký nástroj. Bývá určen třeba dětem věku kolem 3-4 let. Pak je ještě mezistupeň 1/8 violončelo, které můžete dát dítěti zhruba ve věku 4-6 let. A pak už přecházíme do těch opravdu běžných velikostí, což je nejdřív 1/4 čelo, na které hrajou děti, co se právě třeba přihlásili do zušky, takže oficiálně se stanovuje věk mezi 5-7 lety. Samozřejmě, jak dítě dál a dál roste, tak s ním musí růst i ten nástroj, tudíž další stupeň je půlové čelo. Běžně na něj hrají děti ve věku 7-11. Dalším stupněm je 3/4 čelo, kde je věková hranice kolem 11-13 let. A pak máme 4/4 neboli taky celé violončelo a to už je určeno pro dospělé hráče, respektive nějakých 14-15 až dospělost. Pozor, je tam ale ještě jeden mezistupeň mezi 3/4 a celým violončelem a to je takzvané 7/8 violončelo. A to je určeno hlavně pro lidi, kteří už jsou dospělí, ale mají třeba výšku kolem 1,60 m a 4/4 čelo by bylo na ně moc velké, takže můžou používat 7/8. Osobně, i když asi mám necelý 1,70 m, tak jsem nad 7/8 violončelem přemýšlela, protože moje ruka není úplně violončelistická, je docela malá. A hlavně oproti mužské ruce, která je veliká a může skočit kamkoliv, tak v tomhle vidím já svůj osobní kryptonit, že ne vždycky dosáhnu tam, kam bych chtěla. Takže jsem reálně nad maličko menším violončelem uvažovala. A nicméně nakonec jsem naznala, že to není potřeba. Ono totiž problém se 7/8 violončely je ten, že pokud pak chcete někde hrát, tak obvykle ten nástroj nemývá takový zvuk, nebývá tolik zvučný. Protože jednoduše s tím, jak se zmenšuje nástroj a ta plocha, která může rezonovat, vibrovat a vydávat zvuk, tak s tím se i snižuje síla toho zvuku. Pokud jste ale malinkatí a 7/8 čelo byste chtěli, tak neklesejte na mysli. Samozřejmě jsou i vysoce kvalitně postavené nástroje, které si ten zvuk a jeho šíři zachovávají. Ty velikosti ale neberte až tak dogmaticky, hlavně teda u dětí. U nás dospělých je to snadné, tam prostě berete celé violončelo a nic neřešíte. Ale u těch dětí je potřeba to trošku víc sledovat, jestli už nejsou moc odrostlé, anebo jestli ten nástroj na ně není moc velký a podobně. Díky bohu na internetu existují tabulky, kde máte uvedeny přímo centimetry, respektive délku rukou v závislosti k velikosti violončela.
což je taky velice napomocné při rozhodování se, jak velké violončelo koupit. A tohle je k dnešnímu tématu úplně všechno. Jakékoliv doplňující otázky můžete dát do komentářů nebo mi napsat na Instagram. Mám takové osobní předsevzetí odpovídat co nejrychleji a co nejefektivněji a co nejlépe, takže třeba si k vám odpověď dostane. A tímto se loučím. Mějte se krásně a ahoj zase příště. Mua.